Nepřehlédněte rychlost té televize, jo. To je jako v podstatě na úrovni první československé rakety. Tak, ale teďko si dáme tohle. Tohle se mi zdá jako dobrý vánoční koupání děťátka. To je otužilec. Z toho musí kdejakou maminku brát malinko záchvat. Já doufám, že má vlahou vodu aspoň. No, tak ten se takhle hezky koupe. A tady, prosím vás, tohle dávejte dobrý pozor, já to dám možná dvakrát. Dívejte se velmi pečlivě na toho pejska. To dám ještě jednou, to je požitek. To by bylo pro dnešek všechno.